Kam se jsi sklouzl, no, to by mokrý. To je dobrý. Outro, jo. Hlada ústřela, to je. Zahrát do Třebíče. Pojď kamero, pojď. Tlačit se nedá, je to těžký. Nezbývá, než to dojít ještě. Co tomu říkáte? Nádhera. Jsou i špekáčky hotový. Tak teď už bych. Ale to je předůzený buček, víš? Hodíme kousek, jenom vzorek.